Když dnes mluvíme o práci, tak mluvíme hlavně o budoucnosti, o automatizaci, o pokroku, o odlivu pracovních sil do zahraničí. Ale my jsme se rozhodli, že se podíváme trochu jinam a přineseme zprávu o odvrácené stránce dnešní kapitalistické společnosti. Jako novinářka jsem se často setkávala s příběhy lidí, kteří mi vyprávěli o tom, jak pracují dlouhé hodiny, nemůžou si dojít na záchod, nemůžou se napít. A hrozně jsem o tom chtěla napsat, ale oni se báli, když jsem se jich ptala, jestli bych třeba nemohla napsat o jejich případu reportáž, tak nechtěli. Dlouho jsem přemýšlela, jak to udělat, až vlastně jsem dospěla k tomu, že jediná možnost je tam jít, nechat se tam zaměstnat a pak o tom napsat. Když mě Saša řekla o svém plánu, tak jsme se rozhodli, že ještě o celém projektu natočím film, protože ona jako novinářka může přinést nějaký typ pohledu a já jako dokumentaristka zase úplně jiný. A šlo nám o to, aby ten film i ty reportáže byly srozumitelné, dávaly jasnou zprávu o tom, jak se dnes lidem žije. A já jsem se proto rozhodla, že ten film natočím skrz Sašu a že to bude taky pohled na to, s čím vším ona se vyrovnává ve chvíli, kdy se rozhodla nechat se zaměstnat v nekvalifikovaných nízkopříjmových zaměstnáních. Dlouho jsme to plánovali a konečně teda v lednu 2017 jsme mohli začít. Já jsem si obarvila vlasy, změnila jsem si příjmení a koupila jsem si brýle s kamerou, abych pro Apolenu mohla natáčet záběry do jejího filmu. A psala jsem si deník, kde jsem vlastně každý den zaznamenávala, co se děje, a Apolena ho mohla zároveň číst, takže byla v obraze a mohla nějak koncipovat svůj film. A Apolena mi taky vybírala, co půjdu dělat za zaměstnání, a tak trošku mě uháněla, abych už do toho šla, a zároveň potom hlídala, abych si jich zaměstnání odcházela, protože já jsem s tím měla problém, že jsem vlastně, myslím, že bych ještě pracovala v prádelně, kdyby Apoleny nebylo. Těch prací jsme si původně naplánovali 6, ale nakonec jsme jich zvládli jenom 5 a bylo to i proto, že Saša už vlastně ke konci byla strašně vyčerpaná, a to je to nejenom fyzicky, ale hlavně psychicky. My jsme si na začátku stanovili nějaký klíč, se kterým jsme přistupovali k výběru těch zaměstnání a řekli jsme si, že je chceme hodně regionálně rozvrstvit, abychom nezůstali jenom v Praze. Že chceme navštívit místa, která jsou koncipována různě. Chtěli jsme do nějaké veřejné instituce, stejně jako do nadnárodní firmy. Nakonec to dopadlo tak, že Saša postupně navštívila nemocniční prádelnu, drůbežárnu, která je vlastně na jedním z nejbohatších Čechů, potom... Ne, Slováků. Slováků. Potom pracovala jako pokladní na kase v Albertu, na severu Čech dělala ve firmě, která vyráběla holítka, a nakonec jsme skončili v třídině odpadu, což byl vlastně takový symbolický zakončení celého toho projektu. A já jsem jako netočila Sašu jenom v těch pracích, nebo nepoužívali jsme jenom tu kameru z těch brýlí, ale snažila jsem se nahlídnout i to, jak ona funguje doma, co se najednou děje, jak se ta práce otiskuje do toho, jak ona žije svůj život, protože to, že pracujeme, není jenom to, že někam chodíme pracovat, ale utváří to vlastně opravdu i naše rodinné zázemí a tak dále. První práce byla teda v Praze, v motolské prádelně. Tam úplně nejzajímavější bylo, že tam byly dva druhy zaměstnanců. Jedni byli už zaměstnaní jako kmenoví zaměstnanci toho motola, jako co tam byli díl než 5 let, a pak nově se tam zaměstnávalo přes agenturu. A to byli všichni lidi, kteří měli minimální mzdu. Protože ta agentura vyplácela prostě jenom minimální mzdu. A to je porušení zákoníku práce, protože za stejnou práci vlastně těm lidem přísluší stejná odměna a dělá to teda i takovou jako nerovnost na tom pracovišti. Ti lidi byli, co tam pracovali přes tu minimální mzdu, tak tam všechny vlastně dohnal pracovní úřad a zároveň byli všichni v exekuci. A byli to třeba starší lidi, já jsem měla kolegyni, která byla krátce před důchodem, která tam takhle přes ten pracák musela nastoupit. Bydlela daleko, protože v Praze by nikdy neuplatila za nějakých těch 300 eur, co dostávala nájem. Měla nemocného manžela, neměli na léky, ten manžel nemohl chodit. A ona byla v té práci, trávila hodně času cestou tam i zpátky a vlastně přemýšlela o tom, co ten manžel doma dělá, když se nemůže vlastně sám dojít ani na záchod. A byla fyzicky vyčerpaná, protože ta práce byla teda fyzicky hodně náročná. Když jsme se potom dostali do té drůbežárny, tak tam se ukázalo, že tam jsou ty podmínky vlastně ještě horší. Asi bychom měli říct, že ve všech těch 5 zaměstnání, které Saša navštívila, se porušoval zákoník práce a na většině těch míst několikanásobně. Třeba v té drůbežárně jsme potkali pána, který nás pozval k sobě domů, on byl taky v exekuci, což je dost častý problém související s pracující chudobou. A byl v době, kdy vlastně přicházel o svůj domek
a měl se stěhovat na ubytovnu. A mezi řečí nám tak z ničeho nic řekl, že už vlastně má na záchodě nachystanou katovskou smyčku. A my jsme pochopili, že on přemýšlí o sebevraždě. Ale i přesto byl za tu práci, kterou měl vděčný, protože za něj někdo vůbec platil sociální a zdravotní, i když si uvědomoval, že ta práce je prostě příšerná, ale nějak neměl kam jít. A ta práce tehdy v té drubežárně byla hrozná i proto, že tam byla velká fluktuace zaměstnanců a to ovlivňovalo ten kolektiv. Ta fluktuace zaměstnanců byla způsobená tím, že vlastně tam v nějakou chvíli ta firma se rozhodla, že část těch svých kmenových zaměstnanců nahradí agenturníma. A v době, kdy jsem tam pracovala já, tak více jak polovina lidí byli agenturní zaměstnanci, byli to všechno cizinci a pracovali hodně hodin, třeba 12, 13, 14 hodin denně. Pracovali v jiný hodiny než ti kmenoví zaměstnanci a nemohli to vydržet dlouho, vydrželi to třeba několik měsíců a pak zase přicházeli noví. To znamená, že vy vlastně nemáte potom v té práci kolektiv, ti lidi se vám stále mění a nemáte vůbec žádný důvod, proč investovat do těch vztahů. Takže tam prostě narůstá šikana a křik, sprostý nadávání a já jsem vlastně to jediná práce, kterou jsem nevydržela dělat tak dlouho, jak jsem si předsevzala a o den dřív jsem ten pokus ukončila. Potom se Saša přesunula do Alberta a hrozně bazírovala na tom, aby se mohla vrátit do Prahy, protože ona ve Vodňanech žila vlastně na ubytovně, což jí na jednu stranu umožňovalo, že se nemusela doma starat o děti a vydala je o víkendu, ale taky to právě znemožnilo ten kontakt s těma dětma, takže vlastně po mně chtěla, abych našla práci v Praze a skončili jsme v tom Albertu, o kterém jsme dlouhodobě věděli, že porušuje vlastně zákoník práce a že tam jsou ty pracovní podmínky velmi špatné. No, ale stalo se mi to, že jsem dostala směny každý den odpoledne až do noci. A sice jsem bydlela v Praze, ale svoje děti jsem viděla ráno, když jsem je budila do školy a pak vlastně vždycky jsem se vracela až v noci, když už spali. A podobně na tom třeba byli některý mý kolegové, mluvila jsem tam s kolegyní, která tam pracovala 9 let a když jsem si ji tak vyptávala na jejího syna, tak ona se mě podívala a říkala, neviděla jsem ho vyrůstat, jo, že vlastně tam trávila strašně moc hodin za poměrně málo peněz na hodinu, ona teda ještě za mnohem míň než já, protože tam taky samozřejmě se nevyplácí stejný mzdy a ti stávající zaměstnanci mají míň. Když jsem to pak večer vyprávěla svýmu synovi, večer o víkendu, svýmu synovi jednomu, mám 4 ty děti, a který byl z toho takový špatný, tak on mi říkal, máme to tam hlavně napiš do té reportáže, to je strašně důležitý. Já jsem viděla úplně, jak má slzičky na krajíčku a jak to chápe, že to musí pro ty děti být strašný, protože mu tam bylo 11 let, ale chápal, že to je dočasný a že někdo to má pořád, že tu mámu doma nemá. Já jsem tedy moc nechápala, co se vlastně Saše stalo v tom Albertu, ale my jsme se obě dvě hrozně rozložili. Já jsem zase musela pořád přemýšlet nad tím, jestli ty lidi, o kterých podáváme tu zprávu, znovu nevykořisťujeme, jestli vlastně neparazitujeme na těch jejich příbězích a jestli vlastně vůbec ta forma, kterou jsme zvolili, je vhodná pro to, abychom odvyprávěli, jak se vlastně žije lidem z nekvalifikovaných a z nízkopříjmových zaměstnání v dnešní době a jestli je nepoškodíme, protože vlastně jediný morální imperativ, který jsme po celou tu dobu měli, byl, abychom těm lidem ještě víc neuškodili. A tehdy jsme to začali vlastně hodně diskutovat. Potom v tom Albertu vlastně Saša zůstala 5 týdnů, protože nedokázala odejít, protože když se seznámila s tím kolektivem, tak pochopila, kdo vlastně doplatí na to, že ona z té práce odejde, jaká žena nebo muž bude zůstávat o několik hodin déle na té pokladně, jenom proto, že ona vlastně musí odejít. A bylo pro mě hodně těžké jí s tam dostat a nakonec jsme se rozhodli, že už nebude nikde nastupovat na hlavní pracovní poměr a už budeme zkoušet všechno jenom brigádně. S tím, že teda kromě toho, že jsem empaticky přemýšlela o těch ostatních, tak zatím byla i moje zbabělost, prostě přijít za tou manažerkou a říct si odcházím, pro mě bylo hrozně těžké. Já jsem to vlastně několik dní nedokázala a bez toho tlaku bych to asi taky nedokázala. Pak jsem teda šla do žiletkárny jako agenturní, to se mi v něčem hrozně líbilo, že tam byla ta svoboda toho pracovat nějaký den, pracovat 5 dní, 12 za sebou a pak zase třeba nepracovat, nikomu nic nevysvětlovat, nikomu nic nedlužit. V té žiletkárně bylo zajímavé, že tam bylo jednak hodně samoživitelek a já jsem v tu dobu už měla trošku problém se svojí rodinou, že třeba můj muž to viděl trošku už jinak, že jsem tomu projektu dala dost a já naopak, že jsem mu nedala dost, takže jsme se dostávali do takového trošku sporu. A já jsem, on si našel práci nějakou mezi tím, což nebylo úplně v plánu a já jsem z té žiletkárny SMS-kama manažovala, co bude doma a vlastně začala jsem mnohem víc vnímat, že to dělají i ty moje kolegyně. A začala jsem se jich na to ptát a vyprávěli mi, jak třeba museli jít do práce, když těm dětem byl rok a půl, třeba protože byly samoživitelky a byly to hrozně smutné příběhy. Zároveň tam bylo hodně lidí, kteří měli střední školy, kteří předtím dělali nějakou kvalifikovanou práci a v době krize o tu práci přišli, ocitli se tady a vlastně nějakým způsobem nedokázali už najít cestu zpátky.
Potom jsme se posunuli do Ostravy, do třídírny odpadu, kde vlastně Saša dokončila celý tenhle projekt. Tam bylo zajímavé, že tam byl provoz i v noci a hodně jsme často přemýšleli nad tím, jestli je nutný třídit odpad v noci a jak to vlastně dopadá na zdraví těch lidí. Letos je to paradoxně 100 let od zavedení 8-hodinové pracovní doby. A no, nám se moc nezdá, že se ta situace zlepšuje. Ona se zlepšuje v některých těch třídách, ale vlastně na tu každodennost těch lidí, kteří žijou ty normální životy, vlastně ten technologický ani ten společenský pokrok nějak nedopadá. A s tím se k tomu tématu té pracující chudoby se váže hrozně moc lidí, kterými jsme který jsme chtěli v tom projektu komplexně zachytit. Třeba to, jak vlastně nedostupné se stává pro tyhle ty lidi bydlení, jak často jsou jim odebírány třeba děti ze sociálních důvodů, které potom končí v ústavech, že se ta chudoba dědí, že neexistuje něco, čemu se říká sociální mobilita, že ti lidi mají zhoršený přístup ke vzdělání. To všechno jsou témata, která nás zajímaly a která se prostě opravdu vážou k tomu, že ta mzdová hladina se moc nezvyšuje, zatímco všechny ostatní náklady se zvyšují v podstatě raketově. On totiž vlastně jako není problém v tom, že někdo dělá takovouhle práci. Ta práce může být i krásná. Mně se třeba většina těch prací líbila. Nakonec i ta třídírna odpadu byla dobrá, protože tam byli fajn kolegové. Ale problém je v tom, že se tím neuživíte a pak ta nízká sociální mobilita, to, že vlastně se narodíte do takové rodiny a když máte nadání, tak vlastně se to nějak neprojeví. No a potom, jestli si kladete otázku, proč ti lidi nejdou jinam, tak je potřeba si uvědomit, že jednak nemají žádný úspory. To znamená, že třeba kdyby přišel nějaký měsíční výpadek mzdy, tak pro ně to může být likvidační v tom smyslu, že přijdou o bydlení. Další věc je, že nemusí mít přístup na internet. Ta práce bez internetu se hledá špatně. Nemají ani víru, že by to jinde mohlo být lepší. Mají tam třeba dvouměsíční výpovědní lhůtu a nemají jistotu, že na ně budou čekat, protože oni se nedomluví třeba jako my, že na nás počkají do ledna. Oni nehledají je, ale nějakou pracovní sílu. Těch faktorů je celá řada a není to tak jednoduché, že se člověk řekne, jo, tak teď půjdu a změním svůj život. Takže ta minimální mzda, když jsme ten projekt dělali, byla asi 420 euro. A pobíralo ji měsíčně a pobíralo ji tehdy asi jenom 3% lidí, ale už celá pětina lidí v České republice minulý rok pobírala méně než 4 euro na hodinu a celých 80% lidí pobírá mezi tou minimální mzdou do 1700 euro. To znamená, že jsme si tak trochu rovní v té chudobě. A to, co potom hraje tu zásadní roli, je, jaký máte kulturní a sociální kapitál. Ukázalo se, že tahle otázka je vlastně opravdu bolavým místem té naší společnosti. My jsme se dlouho nechtěli podívat na tu druhou stránku toho takzvaného polistopadového úspěchu a nechápali jsme, co se děje. A najednou se to začalo otiskovat i do těch nálad ve společnosti a ukázalo se, že to je opravdu komplexní věc. Častá otázka je, jak reagovaly ty firmy, tak vlastně ten motol, ta prádelna, tak to vedení uznalo ten problém a v podstatě to odůvodnili tím, že na ně jako na veřejnou instituci je tlak, aby měli co nejnižší náklady na prání prádla, což vlastně je pravda, že když sledujeme, jestli třeba tam není korupce, tak nesledujeme, jako neklademe se otázku, jak jsou vyplácení ti lidé v té veřejné zakázce. Mluvčí Agrofertu řekl, že nemluvím pravdu, Andrej Babiš řekl, že lžu. A v Albertu, a toho jsem se vlastně strašně bála, tak oni řekli, toto se u nás neděje, ale pokud se to děje náhodou, tak je to problém té konkrétní prodejny. A tam se vracíme vlastně k tomu, k té mý obavě, jestli já ty lidi nepoškodím. A musím říct, že bohužel v některých případech jsem asi některý konkrétní lidi poškodila. Jinak v těch provozech se změnilo aspoň na třech místech něco. V tom motole dali lidem stravenky, to znamená, je to něco, co oni nemusí odevzdávat těm soukromým exekutorům, kteří opravdu jako žijou z té jejich chudoby. V Albertu vlastně dorovnali mzdy těm, kteří tam pracovali dlouho a těm, kteří nově nastupovali. A potom ještě jo, v drubežárně přidali pětiminutovou pauzu jednu. To se vždycky lidi smějou, ale vlastně uvědomte si, že to je chvíle, kdy si můžete skočit na záchod, sníst si mandarinku nebo se napít. Jo, tam je 6 hodin vlastně třeba v kuse, že vy stojíte u pásu a těch 5 minut mezi tím je prostě něco strašně důležitýho. No a teďko ještě jako další věc je, že vlastně my k té práci přistupujeme jako k něčemu často, co nám připadá, trochu tím pohrdáme nebo někdy pohrdáme těma lidma, že se třeba líp neučili a
pro nás bylo hrozně důležité ukázat, že jsou to práce, bez kterých my se jako společnost neobejdeme. My prostě nemůžeme žít ve společnosti, kde nikdo nebude zametat ulice, pít rohlíky, prát prádlo, dokud nebude nějaká automatizace, já myslím, že to nebude zítra úplně tady v těch povoláních, tak prostě je to něco, co potřebujeme a zároveň vlastně ty lidi neohodnocujeme. Hranice toho výzkumu byly taky v tom, že jsme to nemohli dělat do nekonečna a že teprve vlastně v nějakém větším časovém horizontu se ukáže, jak všechny ty špatné pracovní podmínky, nepravidelná pracovní doba a velký stres, který třeba mimochodem i snižuje lidem IQ, dopadají na zdraví těch lidí a jak se odráží vlastně vůbec v jejich vlastně fyzickém a psychickém pohodlí. Na druhou stranu to, co se nám podařilo, bylo opravdu otevřít téma, otevřít diskuzi na toto téma u nás v České republice. Vlastně se mi úplně nechce vyjmenovávat, kde všude jsme s tím filmem a s těma reportážema byli, ale dneska máme červenec a celá ta akce se spustila v září a ještě myslím, že tak 3 nebo 4 měsíce se ze Sašou nezastavíme. Byli jsme mimochodem i v Evropské unii, 2x na půdě Evropského parlamentu a řešili jsme tu otázku mzdové nerovnosti a takzvaného východního bloku mzdové železné opony i vlastně na půdě toho Evropského parlamentu. Ten projekt měl dopad víc jak 500 000 lidí a neustále to stoupá. My, kdo máme nějaký přístup do médií a můžeme tu veřejnou debatu utvářit, bychom měli přemýšlet nad tím, jak třeba se tady 30 let, a myslím, že na Slovensku to bude podobný, mluvilo o odborech, o stávkách, o kolektivním vyjednávání, což jsou vlastně jediný způsoby, jak ty věci měnit. Čeká nás průmysl 4.0 a myslím si, že my se musíme víc bavit o tom, na koho všeho to dopadne a nejenom o tom, kdo z toho bude těžit. Protože ta cena, kterou můžeme jako společnost zaplatit, může být hrozně vysoká. Ta fetišizace prací je u nás obří. Druhá otázka, když někoho potkáte, většinou zní, co děláš. A já si prostě myslím, že jsme tak společensky vyspělí, že bychom nemuseli pracovat víc jak 6 hodin denně. A jestli se ptáte, co vy můžete udělat pro to, aby se situace těch lidí zlepšila, tak samozřejmě se zajímejte o to, jak se žije lidem, kteří vám něco prodávají v obchodě, kteří pečou ty rohlíky, uklízejí silnice, ale hlavně přemýšlejte nad tím, jak se žije vám a jestli musíte pracovat, jestli pracujete třeba na smlouvu nebo jste živnostníci, jestli je to v pořádku, jestli je normální pracovat v noci, o víkendech, jestli je normální pracovat zadarmo, protože jedině ve společnosti, kde bude normální brát se za svoje vlastní práva, se to může změnit i pro ty lidi dole a jenom taková společnost může být solidární. Je to i na nás.